Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a je mi velkou ctí představit novou značku v našem portfoliu La Gabriela, kterou budete potkávat teď aktuálně na www.lagabriela.cz a zároveň na naší kamenné prodejně v Opavě, Ostrožná 38. A kdože to je? Tak to se dozvíte za malý okamžik. Dánská značka, která je teda fantastická, milé ženy. Já ji testuji na sobě už asi 3 měsíce a jsem z ní absolutně nadšená, protože třeba teď aktuálně mám na sobě svoje vlastní šaty. Mám je otestovány, vyprány a mohu vám o nich povídat téměř desítky minut, takže je to nádhera a máte se na co těšit, takže tento díl bude naplněn novinkami, novou značkou, novými výzvami. No a prvních 30 zákaznic, prvních 30 objednávek u nás na www.lagabriela.cz získá právě tuto překrásnou tašku, která je teda vyloženě praktická. Vidíte, že se dá dát na rameno. A já tyto tašky miluji, protože to jsou přesně ty tašky, které v domácnostech tak chybí. A my se pojďme podívat na další video, kde si zblízka prohlédneme kolekci, kterou jsem si tak moc zamilovala já. Vyberete klasickou batiku, která má teda nádherné teplé barvy, takže kdo je jarní typ, tak jása, protože v tom prostě bude fascinující, protože šaty jsou klasické tričkové, ale mají mírné áčko, takže budou nejenom pohodlné, ale vykouzlí z vás opravdovou bohyni, a to doslova, mají nádhernou energii. A tričko, které je sestřička šatů, tak zase k bílým kalhotám, k béžovým, ke kraťáskům, takové to pohodové tričko, které má ale opravdovou duši. A mně se na těch věcech líbí právě to, že za nima je silný příběh a kdože za nima vlastně stojí, tak na to se pojďme podívat právě teď.
originalita, sofistikovanost. A když jsme u té originality, tak já jenom podotknu, že je to batika, je to ručně děláno a tím pádem prosím, když na fotce bude víc oranžové vlevo a méně oranžové vpravo a vám to přijede třeba obráceně, nebo ta oranžová bude víc ve spod, tak prosím respektujte to, že se jedná opravdu o unikátní kousky, které jsou každý kus rovná se originál. Tak a teď pojďme rovnou na ty kousky, protože já věřím, že už se těšíte, co jsem pro vás připravila, otestovala a co, že to vlastně je za tak úžasnou a báječnou značku, kterou jen tak někde nepotkáte, takže milovnice originálních kousků, pozor. Viskóza lehoulinkastá jako dech, tady můžete vidět šaty, když už jsou vyprány asi čtyřikrát, takže čtyřikrát jsem prala tyto šaty, nežehlím je, prostě jenom pověsím a jdu. Když je opravdové horko, otestováno i opravdu v 35 stupních na dovolené, báječná záležitost, můžete si vlastně ramínka krásně postahovat nahoru, takže je to kousek, který je skvělý na ranní snídaně, nebo jen tak do města, do horka, bez opasku, nechat volně, anebo teda pro ty útlé sloupy, o kterých jsme hovořili minulý díl, tak tam teda volte ten opasek a vidíte, že můj arzenál je opravdu bohatý, protože já je skutečně miluji, ty opasky. Ať už vyberete tu oranžovou, anebo s lehkým nádechem do zelené, je to o vás. A nebo máte radši kalhoty, tak si udělejte rafinovaný overall, protože tady jsou i kalhoty, které zase chytře modelují postavu, mají pevný pas vepředu, ale vlastně už od tady této části začíná vsazená guma, vzadu vypracované kapsy, všechno je to takové jiné, mimořádné a přesto velice, velice pohodlné. Vynechat lněnou kolekci, protože pohodlí, chladivost rovná se len. Tady teda takzvaná pudrová růžová, růžová, která je velmi taková zašedlá, kde je ten odstín šedé zaprášená, takže pro letní typy úplně vhodná záležitost. No a samozřejmě, protože víte, že my vám děláme rádi ty rodinky, které jsou vlastně naším základem, tak tady vidíte nádhernou rodinku, kde si můžete takto kombinovat vysoce pohodlné kalhoty se zajímavě uloženými kapsami a k tomu vlastně takhle halenka. A nebo kdo miluje radši ty horní díly jako delší, tak je tady i báječná tunika, která vypadá skvěle. Kdo je třeba nižší postavy a nevadí mu to stehno z boku trošku vidět, tak i vlastně jako šaty, že může nahradit šaty. Ale pozor, opravdu tady ten rozparek je vyšší, takže kdo nerad ukazuje tu paty pod kyčlí lehce, tak tam pozor a radši kombinujte s kalhotami. K patice se nám tady nádherně hodí něco, co je teda mňam. Já vám řeknu, že jsem z té kolekce tak nadšená a vůbec z těch kousků, že každý kousek je pro mě něco jako pohlazení. A tady jsme zase opět v tématu krása může vycházet opravdu i z toho povrchu, ale vy si musíte dovolit zářit také zevnitř. Takže jestli máte pocit, že už záříte, že už chcete, že už je ten správný čas, tak třeba Nidenmark bude právě vaše značka, kterou si oblíbíte stejně jako já. No a já vám to přiblížím, protože to je výšivka, flitříky, jemnost, ženskost, lehkost, můžete kombinovat s něčím samozřejmě neutrálním, anebo právě si dovolit tu kombinaci s batikou.
rovná se spoustu videí, spoustu krásy, spoustu jiných kousků, které jste ještě ani neměli šanci vidět, protože Nydenmark je naše novinka. A ani milovnice černé nepřijdou zkrátka, protože tady vidíme právě krašovaný materiál. Já vám takhle přijdu blíž. Jedná se o velmi, velmi příjemný krašovaný materiál, takže ty, které milují kousky, které zbalí takhle do ruličky a pak je vytáhnou a můžou je nosit. A tady vidíte, že dlouhé šaty opravdu se správnými doplňky můžete vzít na večeři, ale pak je můžete vzít klidně na pláž, takže to máme rádi. Mají teda na bocích kapsy ve švu, takže to milujeme také všechny. No a ženy, které kouše krajka, tak tady rozhodně kousat nebude, protože je to, jako byste na sobě vůbec nic neměli, a to mě vlastně na celé té značce baví absolutně, protože je to vysoce komfortní móda. Ženy, které jsou nižších postav a chtějí třeba něco na plavky nebo takhle do hotelu, když prostě přecházíte, a nebo máte rády tyhle ty kousky i v civilu, když si vlastně dáte klasické kalhoty, džíny a tak dále, bílé kalhoty k té tunice, tak zase krajka byla využita jak na rukávech na zakončení, tak do výstřihu. Véčko není příliš hluboké, aby právě vynikla krása krajky. Nydenmark, to je značka, která mě okouzlila, očarovala, učarovala, protože je za ní srdce, a to cítíte na každém tom kousku, který kolem mě teď aktuálně je. A my milujeme značky, které mají příběh, ať už je to Kira, ať už je to Monary, Beate Heyman a mnoho jiných, jako je Parami třeba, kteří dělají opravdu jenom kalhoty a tak dále. Takže Nydenmark je nová posila do našeho světa. Je to posila ze světa přírody, ze světa krásy, ze světa jiných vzorů a jiných přístupů k módě. No a když se tady bavím právě o vzorech, tak můžete vidět tady po mé levici vlastně vrstvy, které jsou v horninách, takže inspirací, my tomu říkáme mramorování, ale inspirací byla vlastně hora, příroda. A tady vidíte, že buď teda v trendu, to znamená opravdu v kolekci pink a oranžové. Mě velmi baví teda naše bodky, které jsem si tady takhle připravila, protože na www.gabriela.cz najdete přesně tyto boty. No a ty jsou k tomu opravdu, jako kdybychom si je nechali navrhnout. A nebo spíše volíte odstíny přírody tak, jak jsou, to znamená tady ty kamenné odstíny. Existuje ještě varianta, kde se kombinuje tento kámen s černou, protože pro které je nutný vyšší kontrast, to znamená potřebují ten kontrast. To jsou třeba hodně tmavooké ženy, které potřebují vytvořit na oblečení ten kontrast. No a nebo si zvolíte nádheru, opět moje skříň, já vám to takhle prozradím, je to moje skříň, už jsem je opět prala několikrát, už jsem v nich byla, takže vlastní zkušenost. Jsou báječné, skvělé, úžasné, chladivé, mají kapsy, jak krátké verze, tak dlouhé verze mají kapsy, takže to mě velmi baví. Lehce kryjí takhle ramena ze zhora, trošičku jakoby ten střih na tu Asii. A variace, buď to takhle dlouhá, a nebo ta krátká varianta, protiskladná bříška, to znamená, nemusíte se obávat, že by se vám to jako přisoslo, nasoslo. Tady je to opět, pokud nebudete dávat opasek, je to dál od těla, tak aby to harmonicky působilo, i když jdete a byla jste prostě krásná. Poslední kousek, který vám chci ukázat a kterého jste si mohli všimnout minulý díl, tak byl tento top. Vzory, zvířecí vzory, kde základ je taková, hodně bych řekla, až žlutá, a k tomu je přidaná pudrově růžová a černá.
Nádhera na opálené kůži, čím víc jste opálená, tím krásnější tady ten topík bude. Velice příjemný přírodní materiál, vzadu delší, vepředu kratší, prostě je to nádhera, ale to pochopíte, až když si objednáte ty kousky domů a vybalíte je z krabičky, no a nezapomeňte, že prvních 30 objednávek dostane tu báječnou tašku z Nydenmark, která se hodí a já už se těším, jak v ní budu takhle vyrážet právě i na ten lehký nákup ve městě a tak dále. Takže prvních 30 se může těšit na dárek a další zbytek se samozřejmě může těšit na další díl a další díl bude opět v 18.00 na YouTube Moda bez mula každý čtvrtek, jak jste zvyklé. Líbil se vám tento pořad a líbí se vám Nydenmark, tak dejte like, protože pro nás je to důležité a takto nám můžete svým způsobem poděkovat za ty informace, které třeba pro vás tady takhle vytváříme a prezentujeme. Nebo rovnou dejte odběr, což je takové to kolečko, co tam běhá ta žena s těma šatama. Když na ní kliknete, tak jste vlastně v naší skupině, rodině a můžete být součástí všech projektů, které takhle tady budou a budou s námi prolínat, ať už budeme vysílat živě už od srpna a nebo teda i potom na podzim bude něco velmi, velmi zajímavého a myslím si, že se vám to bude líbit. Ale teď je to o Nydenmark, o nové značce, takže zítra, když nás navštívíte na Ostrožna 38 v Opavě, tak už je tam pro vás celá kolekce jako na dlani a vy můžete zkoušet, užívat, zažívat a prožívat, protože ta móda, to je krása. A největší krása je, když to prostě obléknete, postavíte se před to zrcadlo a víte, že je to vaše. Mějte se krásně, milé ženy. Naschledanou.